krátce něco řeknu. Představovat Vyškovský Big Bang ve Vyškově mi přijde nošení dříví do lesa, ale přesto tedy, pokud bychom zase chtěli putovat historii, rok 1983, tam byl tenkrát Vyškovský Big Bang založen a tomu Tomášem Dorazilem, který dodnes tedy řídí. Samozřejmě v průběhu těch let se v rolích uměleckého vedoucího vystřídalo několik osobností, takže byl to Mirko Furek, byl to Vojda Bátek, byl to samozřejmě trumpetista, vůdčí osobnost a silná osobnost muzikantská, tohoto byla Záro Krus. No a v té současné době tedy těch umělecké aranže zařizují zejména tři pánové, Dorazil, Hanák, Bátek, tedy toto trio. Řídí Tomáš Dorazil od loňského roku, také Karel Vlach a po umělecké stránce, ale po umělecké a poté organizační a vedoucí celého Big Bandu je Jarda Novák. Takže přátelé, co více říct o Big Bandu, když nejlépe za pět muzikanty mluví muzika. Já bych jenom řekla novinky, červená trička, takže tou největší novinkou je, jak se tady vizuálně, a když se podíváte do jejich řad, tak velmi výrazné omlazení. Takže to, že se ty kapely, muziky, bitvenky potkávají na různých akcích, má taky za následek, že děti vyrůstají a z těch základních uměleckých škol si potom vybírají, v kterém orchestru, v kterém Big Bandu budou působit. Řada z nich si vybrala právě Vyškovský Big Band. Zpívají se, takže snad je to pravda. Vyškovský Big Band pro vás. Thank you.
Mm-hmm.